Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2021. No a dneska se společně vrhneme tady na plecháče. Já jsem s ním z nějakého důvodu nenatáčel hned, když vyšel, a pak už jsem se k tomu nedostal. Každopádně ten model je fajn, já s ním jezdím docela rád. No a dneska potěším i všechny, kteří s ním chtěli video. Já vlastně nevím, proč jsem ho nenatočil dřív, každopádně teďka už je o plecháčovi není tolik slyšet. No a my se k němu dneska vrátíme, a to z toho důvodu, že vychází hodně zajímavých skinů, já vám dám odkaz dolů do popisku videa, no a dneska se teda s plecháčem projedeme. Začínáme tady v Havlíčkově Brodě a vzhledem k tomu, že nahození plecháče je jednoduchý, ale docela zdlouhavý, tak začneme tím, že si zapneme řízení a pustíme pomocný kompresor a teďka můžeme zase pokračovat dál, protože ono to bude nějakou dobu trvat. Přijel tady rychlík od Brna, který je taky v čele s plecháčem, ovšem je to dvojitý pech, protože místo esa je tam plecháč a ještě ten plecháč je neschopnej, to znamená, my si tady nahodíme dalšího plecháče a pojedeme takhle se dvěma plecháčema s rychlíkem směrem na Prahu. Mám v plánu dojet do Světlé nad Sázavou, každopádně pokud budete chtít a bude tady hodně lajků, tak můžeme samozřejmě pokračovat dál a může z toho být další fajn delší série. To bude záležet jenom na vás, dneska každopádně nás čeká tohle a cesta do Světlé. To nahození je fakt docela zdlouhavý, takže já vám to asi teď nějak prostříhám, ať to nejsou jenom řeči, a nějak vám to prostříhám na ty jednotlivý kroky a za chvilku budeme moct najet na tu soupravu. Po dofoukání pomocného kompresoru zapneme HVčko, nahodíme sběrač, zadní nebo přední nebo jak nebo oba, no a do automatiky dáme samozřejmě kompresory. Tak po dofoukání skoro na těch 10 barů, nebo teda necelý 1 megapascal, máme za sebou i další zdlouhavou činnost, takže můžeme vložit klíček do BS2, tu samozřejmě povolit, přitáhnout si přídavnou, samozřejmě povolit ruční brzdu, na to taky nic nezapomenout, no a tím máme víceméně všechno hotovo a budeme moct na to najet. Takže to bychom měli, to máme, samozřejmě ještě takový detail světla a to samozřejmě všechny bílý při posunu, jo, to je takový detail, zapínám si přístroje, který se dají ještě takhle krásně upravovat, ale to nás teď vůbec netrápí, směr a máme teďka už definitivně všechno, takže můžeme vyrazit a najet na tu soupravu. K plecháčovi něco jako takovýmu si řekneme, pak ještě něco málo po cestě. Teďka každopádně najíždíme na soupravu, ani VZ-ka, ani topení nás zatím nezajímá, to nás bude zajímat až pak po přelezení na druhé stanoviště, ale to má zatím čas. Pak si ukážeme i kde tady co vidíme a tak zhruba, ale předpokládám, že zase asi tak ty základy znáte. Tak, shodíme to na nulu a hezky v klidu najedeme, uvidíme ještě jak se nám to povede, sám jsem na to zvědavej, ale vzhledem k tomu, že jsem na té dobré straně, tak se dá takhle podívat hezky z okna. To je i důvod, proč jsem chtěl najíždět takhle, abychom byli tím stanovištěm, jakoby ze kterého začínáme směrem k soupravě, protože tak jedině se dá dobře najíždět, jinak máte naopak ten pohled z okna. Ale o tom už jsme se taky víckrát bavili. Tady ten Havlíčkův Brod není úplně dodělaný, takže se nedivte, že tady před náma třeba nejsou vůbec troleje, jo. Což se tam pak ještě po cestě jednou stane. Ale tak to už jsou spíš takový detaily. Tak a vzhledem k tomu, že najíždíme na soupravu s lidma, tak musíme být opatrní a povedlo se nám to úplně krásně. Stlačíme to, tak hodíme tam první odbočku, zase shodíme. No a teďka samozřejmě máme všechno hotový, takže shodíme sběrače, hlavní vypínač, samozřejmě budeme hýbat stopením. Ta změna stanoviště je tady u toho plecháče trochu složitější v tom, že nesmíte zapomenout, jo, jasně, ten brzdič první zabrzdit a do závěru a potom ten klíček je potřeba vyndat, což teď přemýšlím, jak se dělalo, jestli takhle nebo íčkem, nějak se ten klíček, moment. Musím přijít na to, jak se ten klíček bral. Jo, íčkem. To byla věc. Musíte si ho vzít, jinak nepřelezete na druhý stanoviště. Jinak já to posvěšuju, popřazuju v hybky a budeme moc vyrazit. Tak, jsem na druhé straně, jenom jsem zvedl sběrač a tak, ale ještě si ukážeme některé věci, na které samozřejmě si nezapomenout. To znamená, kromě toho, že jsem zase neotočil tím blbým klíčkem a povolíme brzdič, přitáhneme takhle, ručku už nemáme. Nastavíme pozičky správně, zase si zapneme tohle, to je všechno stejně. Ale co teďka uděláme navíc je, jsou dvě věci, tou první je,
že si pomocí Ctrl, Shift a Q zapneme VZ-ku. Jo, to je první věc, nevím, jestli to kóduje, nekóduje, ale potom bude. A další věc, na kterou samozřejmě nesmíte zapomenout, když jedete jako vlak, je topení zapnout. Takže máme zaplý topení a VZ-ku, jinak samozřejmě tady zase kompresory v automatice, pomocnej už může být Viplay, jo, sběrač, tentokrát jsem dal samozřejmě přední, to je taky další věc, když jedete s přípřežní mašinou, jezdí se na přední sběrač, ne na zadní, abyste nešpinili tu zadní mašinu. No a já myslím, že už jsme toho nakecali dost a budeme moct vyrazit. Takže povolíme přídavnou, no a začneme to tam sypat a já doufám, že jo, a teď přesně máme ten špatný pohled z druhé strany, takže kašlem na koukání z okna. Už nám to i kóduje, krása, a opouštíme Havlíčku Brod. Trochu je tady potřeba vzdálit pohled, to si můžeme možná ukázat, kdo by to neznal. Camera options, tady takhle je potřeba ten pohled mít dost oddálený, abyste viděli i na opakovač, i na všechno, co potřebujete. A rychloměr si myslím, že je vidět v klidu. Takže to je jenom takový detail. No a můžeme vyrazit. Tak, tady bych to nerad úplně přeháněl s moc velkým odběrem přes ty kolejové spojky. I když samozřejmě jsme na střídavině, takže ten odběr není takovej, ale přece jenom to není úplně dobrý. Takže to můžeme zhodit, počkáme, než dojedeme až na tu naši kolej. A potom jedeme vlastně na přední sběrač, takže tam budeme poměrně rychle. No a tady už to tam můžeme pořádně sázet, a to i tak, že se do toho takhle opřem, ať nám tam něco nalítá. Samozřejmě ampermetry maximálně do svislé polohy, to platí všude zhruba stejně. No a tady vidíte ukazatel jízdních stupňů od 0 do 32. Od 26. je potom možnost tam házet šunty, což si možná ukážeme, ale to je podobný třeba jako na 131, kde jsme s tím jeli. Ale samozřejmě plecháč nemůžeme úplně srovnávat se 131, která má sice všechny odporové stupně trvale zatížitelný, ale plecháč není odporová mašina, ale ta regulace je odbočková, o čemž už jsme se v MSTS taky párkrát bavili, že jsou to vlastně odbočky z trafa. No a při přepínání těch odboček nám tady problikne tato kontrolka, což značí, že se tam vlastně vřadí jakoby krátkodobý odpor, a to z toho důvodu, aby to přepínání nebylo tak prudký. To znamená, že ten přechod z jedné odbočky na druhou je jakoby plynulejší. Tak, ještě se do toho trochu opřem. Ono se to nezdá, ale ta souprava je docela dlouhá. A my tady budeme v poměrně náročném terénu. Tak, tady je zase kousek bez drátů, ale pak už to bude v pohodě. A myslím si, že ta souprava je fakt se mi hodně líbí. Přemýšlel jsem, jak to vyřešit, a takhle najbrd a nenajbrd plecháč se mi líbilo nakonec nejvíc. Tak, se do toho pořádně opřem a rozjedem to na 70. Je to zbytečný v našem případě, jo, ale když bych vyjel teďka, tak pomocí X-ka tam můžu házet takhle ty šunty, což ale by nám zabíralo strašně rychle, což my nechcem. My naopak už musíme sjíždět, abychom nejeli víc jak těch 70. Tak to samozřejmě, když bychom se rozjížděli na 120, pak by to bylo něco jiného a přišlo by to na řadu. Jo, nemusím mačkat živáka, tady už máme kód a snad nám i nějakou dobu vydrží. No a my v klidu valíme z Havlíčkova Broda směr Světlá nad Sázavou, s tím, že rychlíky samozřejmě normálně stojí až ve světlé, ale abychom tady měli nějaký zastavení taky, tak jsem si říkal, že si zastavíme i v Okrouhlici. No ale mezi tím ještě budeme projíždět zastávku Havlíčkův Brod Perknov, což bude teďka za chvilku. Tak, je to pohodička, máme kód, ten rychloměr není úplně přesný, ale nechci to přehánět, vím, že teďka tam mám trochu míň, tak tam teda trošku nasypem zas. Ale ono tady někde v tom místě, pokud vím, se to rozjelo zase líp, takže tak nějak zhruba se budeme snažit tu rychlost dodržovat. Tady je teď dlouho 70, pak je tam nějakých 75, je tam i úsek 90, tak nějak zhruba si to pamatuju, ale spíš nepamatuju, takže uvidíme, co nás čeká, a budeme se soustředit na jízdu. Tak, přemýšlím, co ještě k tomu plecháčovi, to jsem říkal, tady jsou ampermetry, tady samozřejmě voltmetry, ale tak to je asi jasný. Ukazatel stupňů, jinak to jsem říkal, jinak tady asi není nic moc, co by stálo nějak extra za řeč. Je to takový poměrně jednoduchý ten plecháč, trochu mě na tom štve akorát to dlouhý nahazování, že fakt to trvá, než se to nafouká všechno a tak. A jinak tady takový nějaký kravinky. Ale jinak je to fajn a potom ta jízda s tím už je strašně jednoduchá. A jede se s tím fakt příjemně.
Samozřejmě, pokud potřebujete nějak rychle reagovat a máte tam nějaký vysoký stupeň, tak to trvá, než to sleze, to je jasný. Ale tak to už jsou spíš detaily a to většinou známe z MSTS, protože s plecháčem v MSTS jsme párkrát jeli a tam funguje docela pěkně. Tak, tady se to začíná trošku rozjíždět. No a tabuli před zastávkou, co jsme projeli, tak to bude právě ta zastávka Havlíčkův Brod, Perknov. No a potom za chvilku bude Okrouhlice, což je nevýznamná stanice. Ano, zjišťoval jsem si, to je to opravdu ta Okrouhlice, protože takový ty názvy, u kterých mě to teda osobně svádí spíš k, abych řekl, ty Okrouhlice, což jsem určitě už někdy řekl, ale teď jsem si to zjišťoval a skutečně je to ta Okrouhlice. Takže, aby bylo jasno, tam budeme zastavovat jako takovej bonus. Je tam i dostatečně dlouhý peron, třeba tady v Perknově bychom se s pěti vozy nevešli, ale v té stanici to tak nějak akorát vychází. Pokud zastavíme pěkně, takže tam si zastavíme. Tak, je to krása, nádherně nám to valí. Je to hrozný nezvyk, v momentě, kdy takhle to nějak změníte, nebo přelezete, spojíte, tak pak se vám někdy přehodí ty pohledy. To znamená, že ačkoliv jsem zvyklý, že mám jakoby předek vlaku na dvojce, tak teď ho mám na trojce, ale budu si na to muset myslet. Tak, ještě jednou připomínám, že odkaz na ty plecháče, na ty různý skiny vám dám do popisku, je jich tam fakt hrozně, hrozně moc a mně se to hrozně líbí. Já mám rád, když je hodně možností, s čím můžete jezdit, jsou tam i soukromí, různé varianty, takže určitě si to nezapomeňte stáhnout a podpořit autora. Tak, tady máme teda 75, což je opravdu závratná rychlost, no dobře, tak aspoň o trošku rychle jedem, teď jsme ztratili kód, dobrý, nevadí, nic se neděje. Tak, už tam máme 75. Tak, začneme pomalu, ale jistě skrokovávat dolů, ať tam nemáme zbytečně moc, no, 75 zhruba. Zhruba se pokusíme držet. Ono tady ten Hustler rychloměr je sice strašně krásný, ale ono to i ve skutečnosti samozřejmě tak jako kmitá, takže je to takový, že ta přesnost tam není úplně 100%. Jak jde o to, jak je ten rychloměr nakalibrovaný, ještě ta ručička, i kdyby ukazovala přesně, tak ještě může samozřejmě ukazovat něco jiného, než je skutečnost, což by taky nebylo nic divného, ale je to prostě klasika a má to něco do sebe. Ani nevím, jestli plecháči, teď myslím takovýhle klasický, NVTB, nebo jak bych to řekl, prostě ty, co nemůžou jezdit se syslem, jestli mají i nějaký novější elektronický rychloměr, to mi schválně můžete napsat, že to jsou mašiny, který zas tak dobře neznám, takže to vůbec nevím. Mi schválně napište, jestli mají už i nějaký novější rychloměry nebo ne. To fakt netuším. Tak, no a my už se pomalu, ale jistě přibližujeme naší první stanici. Už to není daleko. Jsem si jistý, jestli už je to poslední autoblok. Nevidím. Ne? Dobrý, tak ještě asi ne. Ono to i taky vypadá všude stejně, jo, takže se to těžko poznává. Pokud to nemáte úplně přímo jako najetý, že byste to znali moc dobře, tak tady je málo indikátorů, podle kterých to poznat. Tak a krásně nám to jede. No ale vidíte, že pořád musíme malinko stoupat, protože jedeme poměrně dost, můžeme se podívat. No i když tady je to nepatrný, ale pořád tam potřebujeme dávat poměrně dost stupňů na to, aby nám to vůbec jelo. Jsme na nějakých 17 nebo 18 nebo kolik. Jo a ono to vypadá, že já jsem si říkal, že si pamatuju tady tu cestu. On to totiž skutečně poslední autoblok byl, jenom tam chybělo označení, že to byl poslední autoblok, jo? Protože když se podíváte, tak jak si další návěstidlo už je vjezd. Tak dobrý, tak to jsem rád, že ještě úplně blbej nejsem a něco si z toho pamatuju. No a teď se tady pokusíme nějak hezky zastavit, jak už jsem říkal, peron je v klidu, nebo jako ne s velkou rezervou, ale s nějakou, jo. Takže si myslím, že to nebude zas tak zlý. Tak, krása. Nádherná stanička malá, světla nad Sázavou se mi taky líbí, ale už je to taková větší stanice, vidím, co tohle je taková fakt stanička jako stanička, ještě to na chvilku povolíme. Tak, protože musíme zajet samozřejmě až
Nakonec zdíme tak na ten bar, tak tomu trošku přidáme na dva bary. Samozřejmě je to tady v megapaskalech, ale prostě nevím, nejsem zvyklý to používat, takže ignoruju, jestli je tam 0,2 nebo co tam je a prostě říkám na dva bary a tak dál. Každopádně, když to vezmeme někam nakonec, tak vím, že to vycházelo, že nebylo potřeba ani moc přetahovat, tak snad si to pamatuju dobře a nepletu si to s něčím. No a teď uvidíme, jestli si to pamatuju dobře nebo ne. Uhum, jo, dobrý, otevřou se dveře, krásně, v celé soupravě. No to je nádhera, paráda. Tak jak vidíte, tak je to se slušnou rezervou, ale když zastavíme takhle mašinou s koncem, tak je tam taková akorát rezerva. Počkáme ještě chvilku, než se nám zavřou dveře. No a potom budeme pokračovat dále směrem na Světlou nad Sázavou. S tím, že ještě bude projíždět jednu zastávku, to je pohled u Světlé, myslím. A pak dojedeme do Světlé nad Sázavou. Tak, dělejte, nastupujte, nezdržujte, potřebujeme pokračovat, normálně bychom tady ani nezastavovali, tak si to važte. Tak, máme odbaveno a můžeme to tam zase sypat. Tak, tady je nějaká chyba kódu, neptejte se mě proč, ale už jsem to tady objevil víckrát, že prostě nám to ukazuje stůj, a že my sice pojedeme opatrně, ale tady, jak vidíte, tak máme tady 4 koleje, a raz, dva, třetí zleva, je to opravdu to volno, je pro nás. Takže, samozřejmě pokud by mi to kódovalo stůj a neviděl jsem na ty návěstidla, tak pojedu kurně opatrně. Ale pokud takhle zřetelně vidím, že pro mě je tam volno, tak se toho nemusím bát a můžu to tam začít sypat. I když samozřejmě víc jak 40 bych stejně asi nejel. A to tady s plecháčem stejně nemáme šanci udělat, takže nás to asi zase nějak extra netrápí. Ale skutečně je tam pro nás volno. Tak tady máme pořád 75. Což na současný poměry, nebo na místní poměry, je poměrně slušný. Tak, teď nám to tady přeskočilo. A už máme kód v pořádku, je tady volno, takže v pohodě. Nevím, proč to tady tak je. Tak, zkusíme tomu trochu víc nasypat. I když samozřejmě, když se rozjíždíte na těch 70, tak dostat se nad ten 26. stupeň nemá absolutně smysl. Protože to, než tam vykrokujete, tak už jedete tou požadovanou rychlostí. Ale tady potom někde bude kousek 90, tak tam si to můžeme ukázat klidně všechny 4 šunty. Uvidíme, jak budeme zvládat a jak to pojede. Každopádně teďka pro naše potřeby nám to takhle bohatě stačí, protože v momentě, kdybychom se ještě víc rozjeli, tak pak by to trvalo zase, než to skrokujete dolů, že jo, musíte takhle nad tím uvažovat a my už musíme krokovat dolů někdy teď, takže pomalu. Teďka už pojedem, předtím jsem jel tak jako zbytečně opatrně, tak teďka už pojedem trošku víc na hraně a nebudem se toho tolik bát a valíme. Tak, trošku víc na hraně znamená, že už to jako malinko překračujeme, jo? Ale to je detail. Tak, tady máme 90. Krása. Tak se do toho opřem pořádně. Když to stejně prostě, já nevím, jestli stihnem vůbec vylíst tak vysoko. To prostě nemá smysl, jako já si myslel, že to smysl mít bude, ale o 15 km víc, to je jako nic, jo. A nemá vůbec smysl. Každopádně vím aspoň, kde ta 90 končí, jo. Nevěděl jsem, kde začíná, ale kde končí si pamatuju, protože teďka za chvilku budem projíždět tu zastávku Pohled u Světlé. No a kousíček za ní je pak zase 75. Ale tam je to myslím předvěstěný, takže to je v pohodě. No ale vidíte, že ta 90 je tady opravdu jenom chvilinku. Tak, trochu to skrokujeme. Valíme krásných 90, no a máme tady předvěst pro 70. Takže takhle výhoda, můžete to takhle zhodit a ono vám to samo sleze krásně až na nulu. Necháme to chvilku klouzat, no a kousek za zastávkou jsem říkal, že je zase 75, takže to přibrzdíme na 75, protože nám nic moc jiného nezbývá. Tak, můžeme to povolit, necháme to ještě chvilku jet, uvidíme, jak nám to pojede, máme tam maličko víc, ale spíš tak jako hodně přesně, takže než by to byla nějaká tragédie. A teď už zase hezky 75.
a zase tam asi trošku něco nasypem, uvidíme, jak to pojede. Tak, krása, nádhera. Pěkně nám to valí. Je to s tím plecháčem zase takovýho něco jiného. Vím, že už jsme tady jeli s SM, ale to už bude poměrně dlouho. Každopádně ten plecháč, to je prostě... Je to něco jiného a já prostě nevím, proč jsem s ním dosud nic nenatočil, ale nějak nebyla příležitost, nebo... Nechci se na nic vymlouvat, ale... Ale nedokážu vám to nějak racionálně vysvětlit, proč se k němu dostáváme teprve až teďka. Tak, hezky nám to valí, necháme to tak. Tam se možná malinko míň, ale... To je asi v pohodě. Tak, tady bude 80, myslím, jestli si to dobře pamatuju. Ne, tady je zase 90. Tak jo, tak fajn, tak je tady zase 90. Na vedlejší kolej dokonce 100. Tak, ale je to jenom na chvilku, vzhledem k tomu, že už zase budeme ve světle, takže to je tady taky spíš jenom taková sranda. A během chvilky už budeme zase brzdit. A tak, můžeme za to trošku zabrat, jako jo. Tak. No ale to nemá smysl. No to nebudeme zabírat. Potřebujeme to stahovat. Sice teda je pravda, že zrovna tady je to záhlaví a zhlaví hodně dlouhý, takže úplně v klidu, jo, jinak jsou tady takový trošku možná nezávislý návěstidla, ale to je detail. A máme prostě stůj, což tentokrát je správně, tentokrát máme na odjezdu opravdu stůj. Tak, hezky můžeme vletět klidně rychleji, protože tady je to k peronu ještě daleko. Záhlaví, zhlaví a ještě i ta staniční kolej, všechno je dostatečně dlouhý. Takže teď si to třeba pomalu, ale jistě začneme přibržďovat. Ale furt je času poměrně dost, vzhledem k tomu, že tady se zastavuje až úplně na konci. Ale zase nesmíme dojíždět úplně moc na prasáka, vzhledem k tomu, že hned za tím peronem máme stůj. Takže tam by to úplně nebylo dobrý projet. Tak, trošku povolíme, uvidíme, jak nám to vyjde. Tak, prostě chci mašinou až úplně nakonec. Tak, teď už možná trošku zase přitáhneme, brzdí se s tím dobře, brzdí se s tím hrozně příjemně. Teďka můžu zase trošku povolit. Je to super. No a teď už můžu přitáhnout a takhle zase mašinou s koncem peronu. Jo, možná kousek dál, těžko říct, jak to vyjde. Tady můžeme zastavit, otevřít dveře. No a světla nad Sázavou je naše dnešní, zase mi to vyšlo krásně, je naše dnešní konečná stanice. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ho nezapomeňte lajkovat, no a pokud tady bude hodně lajků, tak budeme samozřejmě příště pokračovat. Ode mě už je to ale všechno a čau.